Tak je nějaká šance, že by se Ozark vrátil v seriál Comeback? Měli jsme točit pokračování letos na podzim, 16 dílů. Nic. Ale bohužel to z jakýchsi technických důvodů se to zatím přesunulo jakoby o rok. Ale skutečně se měli jsme začít točit v říjnu 16 nových dílů. Čili díly jsou napsané, díly jsou připravené. Jakým způsobem to mělo pokračovat, vůbec nevím, protože k tomu jsme se už nedostali. Ale už jsme řešili termíny natáčecí a to, takže to pokračování doufejme, i já jakoby doufám, že bude.